Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 32, 70, 48, 5, 80, 42, 24, 14, 77, 54, 53, 56, 18, 51, 73, 13, 67, 7, 65 a číslo 26. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 6, 3, 8, 8 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.